Pozvání do talk show Life Talk tentokrát přijala kadeřnice Petra Vavrušková. Petro, děkujeme za pozvání k vám vlastně do vašeho kadeřnického studia. Dobrý den, vítejte. Vaše rodina, to je úplně fascinující, má obrovskou tradici v tom kadeřnictví, v tom řemeslu. Jak to celé vzniklo? Tam byla nějaká potřeba pečovat o ostatní? Tak tu dobu si teda nepamatuju, protože naše začátky a naše počátky vůbec tohoto řemesla už byly v roce 1800 a zhruba 70, kdy můj prastříc vlastně udělal k obrazu svému kadeřnictví, kam potom posléze nastoupila i moje babička. Ale jako, jak to v té době bylo, z jakého důvodu to pan Turek činil, předpokládám, že měl rád lidi a měl rád svoji profesi, tak jako ji máme rádi my. Rád si popovídal s zákaznicemi. To nevím, ale myslím si, že jako naše řemeslo se musí dělat s láskou, takže předpokládám, že určitě měl v první řadě lásku ke svému oboru. Ono se říká, že kadeřník je trochu psycholog taky. Já bych řekla, že kadeřník není trochu psycholog. Řekla bych, že doba se posouvá a v dnešní době jsou už takový tlaky i na ty kadeřníky, takže i já třeba s mojí sestrou tady vytváříme i vlastně psychologický různý školení a stáže pro svůj tým. To je zajímavé. Je to i v rámci duševního zdraví, zachování. Takže podobné věci. Nejenom empatii a podobné věci, ale aby i ten kadeřník jako z toho vyšel dobře, protože ta doba je taková, že ty tlaky a je to velice náročný i pro toho kadeřníka, takže potom v rámci zachování, jak jsem říkala, už duševního zdraví je potřeba o sebe pečovat, nejenom o klienty, ale i o sebe. Protože když berete, tak musíte i dávat, nebo opačně teda, když dáváte, tak musíte mít i vy sama z čeho brát. Takže ta péče o sebe je velice důležitá. Rozumím. Pojďme k těm slavným jménům, možná ještě z té éry vašich předků. Byla tam Adina Mandlová, tuším. Byla tam Adina Mandlová, byla tam Hana Vítová, byla tam Ježišmarja, jste mi zaskočila, kdo všechno tam byl. No, byla tam éra vlastně 20. 30. let, takže herečky. Byly tam herečky, byly tam i baletní a operní divy, takže byl to salon, který byl vyhledávaný celebritama té doby. Možná, jak se za tu dobu změnila ta vlasová péče? Od té doby, té Adiny Mandlové až do teď? Já myslím, že naprosto revolučně. Tak každá doba má svý a myslím si, že my, jako naše generace, nebo vy jste samozřejmě mladší, ale pro mě už i posledních 5 let je opravdu jako přelomových v technologiích, co se týká technologií. Takže dneska už jsem i ve světě viděla, že prostě se pravděpodobně do budoucna bude zasvětlovat i UV lampama a takovýhlema věcma, takže jako ty technologie jedou tak, že mi to ujíždí před očima. Máte tam nějakou historku, která se traduje ve vaší rodině právě s nějakými těmi známými herečkami? Je tam něco, co můžete zapátrat a vytáhnout na světlo? Já bych řekla, že my jsme se spíš bavili doma spíš po té odborné stránce, takže my jsme si hodně povídali jako odborně, ale že bychom vyloženě jako si tak jako drbínkovali trošku jako poholčičku, to moc ne. Ale tak samozřejmě nějaký příběhy by byly, ale asi to ani nechci publikovat, protože to vždycky zůstane. Kde se to způsobilo, tak tam to je a tam to musí zůstat. To je ten správný empatický přístup toho kadeřníka. Myslím si, že tam je to strašně důležitý, aby to nešlo dál. Vy jste vlastně taky pečovala o 3 dokonce první dámy, je to tak? Tak já jsem pečovala, nebo pečuju a pečovala jsem de facto o 2 a jedna náhodou ve své době mě vyhledala. Ale to byla Olga Havlová a to se nemůžu přivlastnit, o tu jsem nepečovala, tu jsem pouze 2x měla na křesle. A pojďme třeba právě k té Evě Pavlové, která také patří mezi vaše zákaznice. Jaké jsou její vlasy? Tak paní Eva je nádherná žena, kultivovaná, která vlastně vlastně přišla k tomu tak, že vlastně dneska si buduje svoje postavení a myslím si, že se toho chopila velice jako se ctí a s noblesou. A co se týká jejich vlasů, tak si myslím, že jsme našli nějaký styl, na kterým pracujeme a který se stále vyvíjí, protože vlastně z krátkých vlasů přecházíme do vlasů delších. A tak všechno se to tak nějak jako rodí pod rukama. Co byste možná poradila ženám jejího věku a možná i jejího postavení, těm situovanějším, jaké jsou tyka trendy? Tak trendy a slušivost je trošku odlišná věc, takže když bych řekla, že budu se držet teda první otázky, co bych doporučila ženám jejího věku, já bych řekla, že každá žena v každém věku by se měla v první řadě cítit hezky, protože ta krása vyzařuje zevnitř. Co se týká délky vlasů, já preferu plnější, delší vlasy jednoznačně. Pokud není někdo vyloženě sportovní typ, jako takovej, že opravdu chodí běhat každý den, cvičí každý den, nebo běhá po kurtech a tak dále,
Ale i tam se dá pracovat samozřejmě s plodýlkou. Já si myslím, že od určitého věku naopak ta ženskost by tam neměla chybět. A ten plnější tvar, ty plnější dílky si myslím, že jsou daleko ženštější a slušivější. Mm. Ale to je můj subjektivní názor. A ohledně barvy, já jsem třeba někde četla nebo slyšela, myslím Saskia Burešová to říkala, že vlastně čím světlejší tón těch vlasů, tak tím je žena mladší vizuálně. Jako... Je to tak? vůbec bych neuměla říct tak nebo tak. Samozřejmě, že když je někomu potom třeba nad 60, nad 70 let a byl zvyklý na tmavý vlasy, tak samozřejmě, že v tom tmavším může působit, ne každý, může působit nepřirozeně, může působit tmavě a hlavně už tam je potom takový ten permanentní boj s těma šedinami. Mm-hmm. Takže tam je tak jako spíš přirozený malinko zesvětlovat odstíny. Ale samozřejmě jako stačí do tmavých základů přidat něco světlejšího kolem obličeje a už to změkčí zimní, ale neznamená, že všichni ženy nebo že všechny ženy musí být jako přes kopírák blondýny. To určitě nemusí. Já jsem myslela třeba světlejší hnědou nebo tak. Jako to určitě decentní. Jo, určitě jo. No, velké téma jsou taky vlastně nebarvené vlasy, respektive třeba přiznané šediny. Ve vašem portfoliu je paní Olga Menclová, tuším. Ano, my jsme s Olgou udělali takový boom, bych řekla, trošku s těma šedinama tady v té republice, protože jako ve světě to není nic novýho a jako nic převratného. Třeba konkrétně na severu, přesně jak jste tady zmínila, nebo v Paříži, jako tam od jak živa, jezdím tam 30 let a vždycky jsem tam viděla 40-letý ženy se šedými vlasama a neměli s tím problém. Mm. A naopak pro mě to bylo strašně jako fajnový, noblesný a prostě se mi líbilo, že to ty ženy umějí nosit, jo. My jsme přeci jenom už podle mýho malinko furt směrujeme tak k tomu východu, takže tam jako po takový to okázalejší a takový to za každou cenu nabarvený a upravený a nesmí tam být ten šedivý vlas. Proč ne? Každý jsme nějaký. Někomu slušejí barvený vlasy, někomu slušejí šedivý vlasy. A zase je to o tom, jak se v tom ta daná žena cítí. Pokud vám vadí jeden šedivý vlas, tak proč vás budu přetvařovat k něčemu jinému? A někdo, kdo řekne, hele, prostě mi to vlastně nevadí, já se v tom cítím dobře, tak proč by ho zase měla nutit k něčemu jinému? Hmm. Takže já bych řekla, že máme svobodu ve všem, máme svobodu projevu, máme svobodu ve vlasech. Takže moje rada je hlavně, ať se každá žena cítí dobře. Hmm. To ještě možná, jestli můžeme vyvrátit nějaké takové mýty, které panují ohledně péče o vlasy. Někdo třeba říká, že se má pravidelně zastřihovat ty konečky jednou měsíčně, někdo dvakrát, někdo zase vůbec nedoporučuje zastřihovat vůbec. Jak je to s tím stříháním těch konečků? Každý střih vyžaduje svý. Když budete nosit krátký střih, tak samozřejmě každý centimetr tam bude vadit a doporučuji třeba po 4, po 6 týdnech chodit. Uh-huh. Když budete mít dlouhý vlasy, budete mít perfektní kondici, tak není potřeba stříhat každý měsíc a stačí vám třeba jednou za 3 měsíce. Takže to není takový nějaký úzus. Nebo pravidlo, určitě to že... není úzus. Každý je originál a každý musí vycházet z toho, co on sám má na té hlavě a tak, jak se cítí. Takže když máte prostě vlasy, které mají tendenci k třepivosti, tak určitě přijďte každý měsíc, ale nemůžete počítat zase s tím, že ty vlasy vám budou dorůstat. Takže pokud třeba se vám třepejí vlasy a chcete ty vlasy nechat dorůstat, tak bych to aspoň udělala ob měsíc, že přeci jenom průměrná délka za měsíc je tak centimetr. Takže když vám narostou 2 cm, já vám jeden ustřihnu, tak pořád máte tendenci k tomu, že ty vlasy trošku nějakým způsobem budou dorůstat a budou pořád v dobrý kondici. Ještě mi napadá mytí vlasů, protože na tom se taky ženy neshodnou, jestli je dobré mít vlasy každý den, jednou týdně. Pak je tady i nějaká taková ta metoda vůbec jako nemít vlasy. Tak já teďka na to odpovím něco, co nevím, jestli bude úplně jako profesionální, ale budu používat úplně obyčejný selský rozum. Mm-hmm. Říká vám někdo, jak často se člověk má mít? No to ne. Takže s těma vlasy je to úplně stejný. Každý má svoje potřeby a každý má svoje povolání, který ho nějak, nebo sporty, který ho nějakým způsobem limitují. Uh-huh. Pokud se vám vlasy nemastí, pokud vlasy máte v pořádku, tak si myslím, že když se budete mít jednou, dvakrát týdně, tak je to úplně v pořádku. Uh-huh. Když budete pracovat v kuchyni a víte, že každý večer prostě vám vlasy zapáchají od friťáku, tak je samozřejmě, že budete mít vlasy každý den. Nebo když budete vrcholný sportovec a budete prostě denně na kurtě, tak je to zase. Takže zase je to o té individualitě a o těch pocitech, jak člověk sám to cítí. Myslím si, že pro běžného člověka, který mu se vlasy nemastějí, který není limitovaný třeba zaměstnáním, tak si myslím, že optimální je si mít vlasy jednou, dvakrát týdně. Hmm. A jak třeba nakládat, když máme nějakou kožní chorobu, nevím, třeba typu teď plácnu alopecie, jak přistupovat k té pokožce hlavy, když ji chceme mít co nejvíc zdravou a ty vlasy nezatěžovat tolik. Víte co, nejsem lékař, takže já bych se na tohle téma vůbec, jako na tenhle ten let bych se já nepouštěla, protože na to by se spustila strašná vlna různých názorů a já jsem prostě kadeřník, takže pro mě je základ zdravá pokožka. Mm-hmm. Pokud tam nejsou ještě žádný závažný problémy, tak se s tím samozřejmě s produktama našima a naší diagnostikou vystačíme. V momentě, kdy tam začne být nějaký problém, už alopecie nějakého stupně, tak tam já už bych určitě se odvolala už na lékařskou péči a řešila bych to s lékařem. Mm.
Ale určitě jsou nějaké dostupné produkty, se kterými třeba určitě pracujete. Jak moc to postoupilo? Jsou dneska trendy takový a jsou úžasné vlasové kosmetiky, které do toho investují obrovský do těch fabrik a do toho vývoje obrovský peníze. A je to samozřejmě znát. Takže i s alopecí prvního stupně nějaký jemný formě, pokud to není v nějaký živý formě, tak se s tím samozřejmě poradíme. Ale nerada bych tohle říkala veřejně, protože prostě nejsem lékař. Chápu. Jak je to třeba se střihem vlasů, pokud máme vlastně typický obličej třeba do srdíčka nebo hranatější? Co byste doporučila? Je to zase individuální. Já potřebuji s každým člověkem mluvit individuálně. Není to jenom o tvaru obličeje. Je tam těch aspektů tolik, že je potřeba vědět, co ten člověk vůbec dělá, jak často se stará o ty vlasy. Samozřejmě, že tvar obličeje je nějaké jedna z věcí, na který člověk musí koukat. Ale není to jenom jediný aspekt, takže zase je vždycky individuální pohovor a je dobrý si vždycky posadit toho zákazníka na židli a v klidu si popovídat a mít čas na to, aby jsme si opravdu dobře rozuměli, aby z toho nevzešlo potom, ale já jsem myslela něco jiného. Tam potom samozřejmě ty lidi můžou s tím kadeřníkem, pokud ta domluva není úplně stoprocentní, tak tam samozřejmě můžete odcházet potom i nešťastná. Jak je to s ofinkou? Je to ještě trendy pořád ofinky? Já si myslím, že ofiny nikdy tak jako je trvalá, tak je také vždycky takový téma obrovský, jestli se ještě nosí nebo nenosí, tak jsou ofiny zase. Je to o slušnosti, je to o tom, jak se v tom ten daný člověk cítí. Samozřejmě, že třeba v dnešní trendy, kdy se stříhají opravdu taky ty muletě, tak je opravdu hodně sestříhaný hlavy, takže tam ty ofiny jsou hodně prostříhaný i do krátkých, jako hodně krátkých ofin. A zase, když je to někdo, komu to sluší a sedne mu to a potrhne to jeho styl, tak si myslím, že je to úžasný. Mě napadá spíš jako péče o tu ofinu. Jestli je to pro tu ženu náročnější, oni pečovat tak, aby byla každý den hezká. Záleží, jaký máte vlasy a jak je ostříhaná ta ofina. Vždycky ten kadeřník by měl koukat na to, třeba jaký je ten růst těch vlasů i v té ofině, protože ty vlasové víry a takový ty různý lízanečky v těch koutech, ty tam samozřejmě můžou udělat určitou paseku, ale to je zase všechno na domluvě a pokud to padne tak, jak to má padnout, tak ty střihy by se měly vytvářet právě tak, aby ten klient s tím neměl doma ty problémy a aby měl třeba ten vlasový účes vytvořený jenom během 10 minut. Tak závěr, možná si můžete naznačit, kam se to ubírá, to kadeřnictví, ten směr. Je to možná víc do přírodna? Teď se ptáte, jako, kam se to ubírá celkově? No, ten trend, protože vidím, že vlastně přiznané šediny tady máme. Jako, je to možná víc přírodnější cesta, než bývala. Já bych to ani takhle neviděla. Já si vždycky říkám, že směrodatný jsou určitý země, které tak jako nastolují různý trendy, tak to je Británie, to je Francie, Itálie. A řekla bych, že vždycky každý má něco jiného. Prostě Británie nikdy nepůjde do přírodna, tam prostě to jede spíš do punku a do výraznějších střihů a do výraznějších barev. A musím říct, že já to miluju, protože tam se fakt ty lidi nebojí a vidíte na té ulici, to je prostě paleta. Paleta barev, paleta střihů, paleta jako stylů. A já to mám ráda. Z druhé strany třeba Francie, ta je taková malinko jako taková bych řekla konzervativnější, ale elegantní a má takový pro mě zase nesmírně takový elegantní šmanc, takový esprit, takže... A my Češi se bojíme nebo nebojíme? No jednoznačně se bojíme. Každý chce mít dlouhý vlasy, každý chce mít navlněný vlasy, takže my se držíme takovýho toho, jak přes kopírák. Každý chce mít vlastně tak něco, až jsou vlastně z toho potom všichni stejný. A co takový právě ten mulet, vy jste zmiňovala mulet, no, to je hodně typické, třeba že Jaromír Jágr to tady jako rozvinul, ale ono je to znovu trendy, my jsme to znovu už jako viděli v ulicích. No. Ale zase, samozřejmě vždycky ten trend se nějakým způsobem zmodernizuje a jako vyplyne z toho něco malinko jako jinak, ale pravda je, že tenhle ten typ střihů se dneska nosí. Ale já musím říct, že jako když to padne zase na úrodnou půdu a ta žena v tom vypadá dobře, tak proč ne? Prostě já mám ráda odvážný lidi. Dobře, tak já vám moc děkuji za pozvání. Já vám děkuji taky. Petra Vavrušková. Děkuji.